Toto video natáčím pro všechny, kdo by případně záviděli Němcům jejich 9 euro na měsíc na cestování po celém Německu. Kdo jste dobrodruh, doporučuji udělat si třeba, a žijete třeba v pohraničí, tak si udělejte klidně třeba jednodenní výlet do Německa, doporučuji, koupíte si akorát vlastně přehraniční zdenku, třeba pokud jste v Chebu, tak do Schärdingu nebo nějakého nejbližšího města a pak vlastně můžete jet za tu 9 eurovou, kterou si koupíte, můžou si koupit i cizinci, můžete si ji koupit přes aplikaci, stáhnete si DB Deutsche Bahn a tam si koupíte za 9 eur a celý měsíc kalendářní, je to vždycky na kalendářní, takže nekupujte na konci měsíce, spíš na začátku a užívejte si to. A teď vám řeknu, jak vypadá socík v praxi. V praxi to vypadá, že cesta z Chebu do Norimberka normálně trvající hodinu a půl měla hodinu navíc, protože nás je tam výluka, vysadili nás, dobrý, chápu, výluka. Vysadili nás, už si ani nepamatuju kde, na nějaký, relativně by to trvalo vlakem, by to bylo už asi nějakých 15-20 minut do Norimberka. No, oni nás tam vysadili, tak jsme čekali na malý nádražičku, kde nebyla ani nádražní budova, takže ani záchod, nic. Musela jsem utíct do křoví, protože jsme tam čekali asi půl hodiny, protože ten autobus, co nás tam byl připravený, ale nestihl nabrat celý vlak. Takže jsme čekali půl hodiny, asi tak nějak, pak jsme je půl hodiny zhruba jeli do Rodenberka. Autobusem, hezká prohlídka kolem, co by ne. Teď jsem vystoupila samozřejmě z Drchmana. A co na to říct, jo, tohle to za mnou, to je ten autobus, co nás tak hezky vezl. No, a na měsíc znamená, že prakticky nevidíte průvodčího, když je nějaká ta, oni vám to vlastně řeknou, jako že teď budete vystupovat, ale v podstatě vám vlastně nikdo to nediriguje, akorát ten autobusáci, který potom si akorát zavolali, že teda není místo, že musíme počkat až na další autobus, který bude nabírat lidi na dalším jako vlakem, co přijedou. No, doporučuji, pokud jezdíte, v Norimberku je totiž tady letiště, takže vlastně samozřejmě pro mě jednoduchá cesta, většinou velmi pohodlná. Já si naštěstí dávám vždycky, ono to jede tak, že vlastně stejně čekáte, já vždycky vím, že vlastně nějakou tu hoďku a půl Norimberku je příjemná procházka. Nebo si dám vždycky něco k jídlu, takže vlastně ono je to i dobrý, že nejdete hned na letiště. Pak zase letíte dvě hoďky, nebo vlastně hoďku a půl, to trvá z Norimberka do Londýna. No, takže prostě super, akorát, že zní to hezky, 9 euro na měsíc, vlastně i na všechny spoje, vlastně na hromadnou dopravu, kromě třeba vlaku vyšší třídy a tak. Že tady něco piští, ale doporučuji jako hezký prázdninový výlet, podívat se určitě, zažijete dobrodružství, možná budete mít štěstí, když nepojedete daleko, tak vlastně můžete celkem zažít hezkou cestu v podstatě vlastně velmi levně a můžete dokonce i několikrát vjet, ale doporučuji připravit se na socík, prostě vlaky nikde nikdo nehlídá, nic organizovaný, prostě vždycky, že by tam někdo chodil a říkal prostě tenhle přijede, tamhle přijede, tohle nádraží bez záchodu, ty malý nádraží, to mě teda jako překvapilo, prostě takový jako, nevím, možná asi jak kde zkušenost, ale já jsem si i říkala, že si třeba koupím tu měsíční jízdenku a třeba když budu v Česku, tak si třeba dvakrát, třikrát za měsíc, protože to, když jedete víc jak jednou, tak už se to vyplatí. I do toho Norimberka třeba z Chebu se to vyplatí, i jako když jedete jenom jednu cestu, ještě nedej bože, že jedete zpátky, tak už se to vlastně vyplatí. De facto. Ale připravte se prostě na návrat socíku. Jo, jako prostě organizace velmi malá. Prostě cena odpovídá kvalitě, jo? Ale jak říkám, možná budete mít štěstí a pokud bych třeba jela jenom do Markedvic nebo do Pegnic nebo do Pernic nebo kamkoliv, tak než byla ta výluka, tak dosela dobrý. A ještě mimochodem, třeba když pojedete do Saska, tak neřešíte, ale v Německu je Maskenpflicht, mají každá země podle toho, jaká je. A tady je Bavorsko jí má, jo, minimálně prostě do konce června, pak se uvidí. Ale rozhodně jí prostě mám, myslím si, že se nechají přes prázdně. To znamená, že veškerá doprava, hromadná doprava, musíte si nadat masku, buď respirátor nebo chirurgickou masku. A co ještě? Jo, ale každý stát si to rozhoduje sám. A jo, a ještě neplatí to na nádražích, nemusíte jí mít jenom v tom přepravě.
No a samozřejmě Sasku není, protože Sasíci se rozhodli, že nechtějí, Bavoři jo. Takže třeba tady musíte, ale je tam taková zvláštnost, že my jsme jeli s tím vlakem, on někdy z Chebu, jak je většinou plnej těch Čechů, tak jo, prostě tak vlastně skoro nikdo jí neměl, já jsem si pak symbolicky jako nadal, když jsem třeba šla na záchod, že ty Němci, kteří pak už přistupovali na ty německé části, že jo, že ten vlak je z Německa vlastně hned po Schermingu už pak jako jede vlastně, ne, vlastně za 10 minut je v Německu, že jo, z Chebu, takže Chebu si to nenasadíte a vlastně pak už vlastně jako si to taky jako necháte a nikdo to tam nekontroluje, žádný průvodčí tam prostě nebyla, noha průvodčího v tom vlaku. A pak vlastně akorát do toho autobusu výlukovýho tam ječel tak jako rázně, že prostě musíme mít masky, takže tam to připomínal, ale jinak, a jinak samozřejmě tady v Německu všude. Takže když jedete rabelandským vlakem z Čech, tak vlastně vám je skoro i trapný si ji nasáhnout, já jsem si fakt pak brala spíš, protože těch pár Němců, co přistoupilo, tak mi bylo líto, že se tam musí v těch maskách, tak aspoň když jsem šla na záchod, tak jsem si ji vzala. No a teď, když půjdu do metra, vlastně, tak si ji taky vemu do metra na Flughafen Airport, nádraží. Oh, jak se jmenuje? Letiště. Tak, nicméně teď se jdu projít po Norimberku. Naštěstí jsem měla docela jako vlastně čas. Takže ještě měla jsem vlastně čas 2,5 hodiny. Tak hodinu už mi to z toho vzalo, takže zhruba nějakou, teď to tady namlouvám, takže ještě hodinka mi tady zběrete, tak akorát na to projít se po Norimberku, vyřídit si tu, co potřebuju. Znáte to oblíbené obchůdky a tak, tak se jdu podívat, co vlastně je tady a jak to tu funguje. No a nevím, jestli doporučit to tež, co je v Německu. Vlastně v Londýně, v Británii se to strašně, Guardian to vlastně dává jako tip, jezděte do Německa, můžete tam jezdit zadarmo, vlastně i že třeba v Berlíně nebo v Mnichově, nebo tady v Norimberku vlastně můžete i metrem vlastně dopravu hromadnou, protože to taky platí vlastně, všechno máte za těch 9 euro. Je to jako super, ale obávám se zhoršení dlouhodobého, a ne dlouhodobého, i krátkodobého služeb. Jo, nevadí, že je výluka, ale že tam nejsou ani personál, vůbec nikdo, kromě toho, že vám to jako hlásí. To jsem ještě jako fakt nikdy jsem nezažila, nikde, ani v Anglii, tam je to zase jako, že všichni mají až jako extrémně moc pravidel, extrémně moc jako personálu, který je tu všude vždycky, aby vám poradil. V Česku je tak nějak přiměřeně mersu personálu a tady úplně totálně. Já začínám mít pocit, že to Bavorsko docela rychle na to, že má socdemáckou a zelenou vládu, tak jako do toho socíku jde docela rychle, když jsem čekala. A obávám se, že to je jiný socík než za Gerharda Schrödera. Tady sociální demokrati v Norimberku. Tady mají kancelář. Takhle hezky u parku. Takže uvidíme. Tak to je jenom takový malý tip, kdybyste chtěli do Německa, ale doporučuju. Třeba budete mít lepší zkušenost a vždycky je to jako dobrý, ale nevím. Nevím, no. Kvalitu a... Máte to, co zaplatíte, no. Já jsem fakt zvědavá, kam tenhle socík v Německu povede, jako. To jsem fakt zvědavá. Protože já jsem vždycky byla zvyklá na excelentní služby, jako v Bavorsku speciálně. Třeba Sasíci ty to vždycky trošku jako flákali. Ale v Bavorsku jsem vždycky zhlížela, že vždycky ta holka z toho totalitního pohraničí, nebo postkomunistického pohraničí. No a teď vlastně mám někdy pocit, že v Česku jsou lepší služby, jako než tady, což je... jako teď mám trošku pocit, jo, ale třeba to nebude, ale a to v Česku vlastně taky není pravicová vláda, jo, to ještě jako, ale ono se to brzo smeje, protože ta česká vláda tato srovná. No, tak já myslím, že Ukrajina, socialistický Německo a plus další faktory budou Evropské unii jen pro prospěch. Je zvláštní prostě, fakt já si pamatuju, jak ta holka z toho východního bloku prostě tady v tom Bavorsku koukala na všechny jako závistí, říkala jsem si vždycky, já bych tak chtěla, jako to je super, že jo, abych tady tak chtěla žít na tom západě. A teď, když chci žít na západě, tak musím až do Londýna. No, tam je taky trochu socík, ale pořád ještě zbytky socíku a zbytky takového spíš kapitalistického socíku. Německo jsem zvědavá, no. Je to soused, takže doporučuji sledovat. Ty změny asi nebudou úplně rychlý, ale budou. A možná začínám si říkat, že budou možná větší, než jsme si kdy říkali. No, každopádně takový malý prázdninový zamyšlení, mějte se hezky, hezky si užívejte a udělejte si prázdninový výlety. Takhle to má být dobrodružný, tak dobrodružství vám přeju, mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna, teď je z Norimberku.